Jsem tady. Čau, čete. Tady se to nakupilo naraz strašně moc. Prostě 12 hodinovka, hnedka den na to. Week of Legends. Dobrý den. Takže nestíhám vůbec nic. Sfalkone, děkuji ti za 22 měsíců, děkuji. Čau, Pafiku, kámošu, čau, lidi, nejsem... Tohle jsem si akorát na Discordu, co jste mi tam naházeli. Musím říct, že někteří jedinci tam hážou úplný... Nebojte, co já nebudu nic říkat, tyhle by to znělo nevděčně, ale... Člověk se tím musí... Prodrávat docela dlouho, no. Takže jsem chtěl jenom se kouknout na ty normální novinky, na ty z Ukrajiny. Tam nemám nic, jako měl jsem... nechce se mi to zapínat vůbec, když jdu pozdě, nebo když nejsem vůbec připravený, protože mám pocit, že prostě nedostáváte to, co chcete, takže bych na sebe nejradši neupozorňoval, ale když jsem viděl, kolik lidí je v chatu a čeká na to, tak mi bylo blbý se na ně vysrat. Tak já teda nevím, jak teda dneska začít, protože je 9 hodin a už dávno by měl být nějaký program, ale bez toho intra to prostě udělat nemůžu, takže děláme si dneska takový freestyle, napsal jsem si tam, že od 10 dáme ten GTA Chaos mod, že ho dáme chvilku, ať nějaký content, lidi se na to třeba můžou pak zpětně kouknout na YouTube. Ti, co nakonec s tím nepočítali dneska, a zítra snad už bude všechno v pohodě. Na zítra už je content připravený, jsem domluvený se Spikem, Kondem a Serbem na sociochat. A nemusím dělat žádný Week of Legends, takže mě nic nebude zdržovat. Podle mě se lidi nebudou zlobit, když jednou vynecháš novinky. Ale novinky jsou fajn, hele, něco tady mám, ale nemám to teda seřazený, no. Nemám nějakou hudbu, já tam dám... My jsme rádi, že to zapneš, vůbec nám vadí, že pozdě, jak se říká, si počká ten čtete... Jo, děkuju, samozřejmě. Jste sladcí. Jste velice sladcí, děkuji. Craig je dal Risa před 2 minutama, děkuju taky. S těma ostrýma vousama vypadáš na 25. No, teďka kdybych byl ještě hubenej, ty vole. To by byl návrat do minulosti, ty kokos. Mě tady leží nějakou dobu už nějaký balíček od Madmonku. Takže se jdu pochlubit, co mi Madmonk poslal, krom toho teda, že včera... tam přišlo 50 subů k tomu 10letému výročí mýho kanálu na Twitchi. Dobrý den. Michal říká, že přijde nějaká knížka. Doné Mrkev, děkuji za 12 měsíců. Čau, čus. Super hrdinská čelist, jo, to bych chtěl, no. To bych chtěl. Čauko, co je dneska v plánu? Dneska je totální punk, ty vole. Dneska je totální punk. Dobrý den. Kudá se nemůžu z toho dostat. Zde do děkuji za 5, děkuji. Vovko. Jop. Má to něco společného s Vovkem, no? Já si tady fakt musím schraňovat nějaký nůžky. Aha. Dobrý samolepky. Paráda, to je. Ta společnost mě má ráda, ty vole. Nedokážu si představit, že takovýma dárkama zahrnuje úplně každého streamera na tom Twitchi. Tady mám takový bordel, že mu najít to ani toho šampiona. Tak. Milý Herdine, se zadrženým dechem sledujeme tvoji cestu RPG Mastera. Tvoje statistiky se zvyšují každým... Jo. O Michal strašně má rád ten můj progres, když teďka to je spíš degres. Nebo regres se tomu říká. Česky.
Se zadrženým dechem sledujeme tvoji cestu RPG Mastera. Tvoje statistiky se zvyšují každým dnem a to rádi vidíme. Jestli tou statistikou myslí obvod mýho pasu, tak ano, to se zvyšuje, no. Včera jsem doslova žral jenom pizzu. Jelikož ti chceme při cestě nějak pomoct, posíláme ti kuchařku s jídlem, která tvoje statistiky dokáže na určitý čas ještě trochu zvýšit, ať je to cvičení o něco jednodušší, jen toho nesmíš sníst moc. Stay awesome, tvůj Medmonk RPG team. Děkuju moc, Medmonku. Medmonk mi poslal oficiální World of Warcraft kuchařku. Abych se nabafoval občas, no. Ty kráso. Tak to jako cooking jsem skilloval docela dost rád ve WoWku. Protože žereš jenom pizzu, nemusí být nutně zlé. Já nevím, no. Tady mám dobrý. Ježíš, ono je to česky. Pane bože, ono je to česky. Tak to nepoznám z té hry teda, no. Sprutka osmahnutá karotka. Jo, tady je to anglicky. Salted carrots. Krajné zangarské kloboučky. Slice zanger buttons. Kyselý kozí sýr, sour goat cheese. A jo, on je tady vždycky ikonka toho jídla. Děkuji, Hanko, děkuji za Disa, vítej zpět. Děkuji. Spice bread stuffing. To vypadá všechno docela jako... docela v pohodě. Spiced beef jerky. Spicy vegetable chips. Co to je, ty vado? To je pořádný jídlo. Typická pochutina pandarenu je vlastně takovou zdravější a pestřejší variací na běžné bramburky. Trocha palivého kořením navíc dodává punc, po kterém se bude chtít mínit utlouct. Plněné bujnohubky. Ježišmarja. Topařová pochoutka, koláčky z divoké rýže. Počkej, já to... pečivo. Já se snažím najít něco, co znám. Battery wheat rolls. Vyčarované croissanty. Jak od Mage. Kukuřičné sušenky, takové jednohubky. Tupavé chlebové placky. A tady máme masíčko. Ironforge rations. Ty vole. Taká masová topinka. Po krmu se hodí pivo, nakládaná zelenina, výrazné sýry, šťouchaná kořenová zelenina. Ogrilské kuřecí stripsy. Vole, jsou to vůbec pokrny z té hry. Já si vůbec nic nepamatuju, že by to bylo v té hře. Pečený krocan. Tam je doslova... to má s Vovkem společnýho. Míša má zase to vařit. Jako jo, no. Jemný tejsk ze šaveltaska. To si pamatuju, to bylo... Představte si, že byste skřížili škance a jelena. Tak přesně to je šaveltask. To je z TBCčka, ne? Jo, všetko je v té hře. Jako fakt. Počkej, dezerty. Bloodberry tart. Chocolate celebration cake. Conjured mana buns. Tak ty jsou jasný úplně, no. Ty vole. Vyčarované manové bochánky. Manový štrudl. Ty vole. Šavltasky ve votlku. Do prdele. Já si říkal, no. Dalaranské brownies, jo. Jo, to je taky z votlku, ne? Ale to je kukařka pro tebe, i Klauci vaří sama, nevaří mu to Mirka. Koupi u Mirka, existuje. Když se naučíš vaře, budeš mi přijeli. Kámo! Ty vole, chodím na stream doslova 3 hodiny opožděně. Nesíhám si ani zahrát, ty vole, pro své vlastní potěšení hru. Opravdu si myslíš, že mám časy vařit své vlastní jídlo?
Bych asi ty vole mě jeblo normálně už. Cooking stream možná, možná jako content si uvařit, no. To není špatný nápad, ty vole. To actually není vůbec špatný nápad, to bychom někdy v budoucnu mohli dělat jednou týdně, třeba až doděláme ten chaos mod. Actually dobrý nápad. Kdy bude Bannerlord? Au. Ty vole, ještě jednou bychom asi mohli dát Bannerlord, no, jenom, nevím. Tak, dobrý. Ale jdeme na nějaký novinky, jo? IRL streamy by byly pecka zas. To asi jo, no. Ježišmarja, tady ta Taylor Swift vypadá jak... Tady ta Taylor Swift vypadá, jak kdyby jí bylo 40 normálně. Ale tak každej nemá každou fotku úplně perfektní, no. Taylor Swift dostala do žebříčku nejlepších singlů v Americe všech 10 příček. Prostě představte si, že máte spoustu uchazečů, jo? A prvních 10 příček obsadí jenom jedna borka. Protože ona teďka, vole, jak jede solo, indie nebo co, ona se nějak rozvázala s tím producentem, tak nahrává jednu za druhou. Já to teďka moc neposlouchám, protože Evropu 2 neposlouchám, trendy taky moc ne a neřídím tak často. Tak to zase mít, vole, jenom jednou týdně, papíčko, to mi nepomůže. To mi nepomůže, stejně jako to tam budu muset všechno naházet do toho jednoho dílu. Takže jako budu to mít jednou týdně, ale ten jednou týdně se z toho zeseru jako fest. Co já musím dělat, tak je prostě dávat do toho vole méně věcí, no. Dobrý den. Prostě nějak zvýší tlačku pro tu informaci, aby byla dostatečně zajímavá. Beskidský Michajlové, děkuji za 10 000, vítej zpět. Takže místo Chaos Mode Geta bude Chaos Mode v kuchyni u Mikešových. Jo, dáme si hlasovat v chatu, co tam mám mrdnout za ingredienci. A jestli válku prohrajeme, zavřou nás do zoo, varuje ruský politolog. Oni mají hodně velký problém. Hej, 69 korun. Takhle pozdě. Já myslela, že jsi hodný youtuber, lul. To je hodně starý, mým, mrzí mě, že jsem tu včera zpočátku nebyla. Ale i ze záznamu mám obří dávku nostalgie. Děkuji moc. Já děkuju. Že tady pro nás jsi. Yeah. Vždycky mi umíš vykouzlit úsměv a už párkrát mě stream dostal z nejhoršího. Já si tady rozteču normálně. Jaký slovky mi píšete hezky. Děkuju moc, čete, vážím si to. Vážím si to. By the way, já myslím, že Margarita Simonian, jo, to je tady tahleta. Tady tahleta, by the way, vyhodila toho borce, co řekl, ať utopí ty děti. Ani nevěděl, že hlava té ruské televize tam takhle vystupuje, ale je to tak, no. V Rusku je každý soukup a je hlava státní televize, I guess. Nějak Borka tvrdí, že se mezi Západem a Ruskem objevuje obrovská propast, takže to bylo vidět, jak se to vytváří už v roce 1994, kdy v první epizodě Přátel tam přišel zhrzený muž, že opustila žena, protože zjistila, že je lesbička. A to označila za americkou propagandu. No to prostě nemůže být tak, že čím dál více zjišťujeme o světě, jak funguje a že prostě, když se narodí jako já si to občas dělám na schvál, ty vole. Já si to občas dělám fakt jako na schvál, ty Stanloky. Říká, jen o 25%. Příčinou nízké poptávky je zatím dost teplé počasí a naplněné zásobníky v Evropě. Strana ANO odložila vyhlášení svého kandidáta na prezidenta, protože Babiš chytl covidáka. Teď jestli ho potřebují na to, aby... Nevím, jak se otevřelo. What the fuck? Konečně, já uvěřená, chci se... Okay.
бейтишь на что она иду, задать, тот, который, конечно, я уверена, хочется задать подавляющему большинству наших с вами сограждан, соотечественников, очень короткий и единственный для нас, для всех вопрос. Мы победим? Класть одну единую вопроску. Выиграем. Когда находишься в этом в той будове, где мы были мы, за городом в Подмосковье, jenom... и venku před Moskvou все, a posloucháš všechno, co tam lidi říkají, to... tak pochopíš to, co se děje v Ukrajině. Это, v je to epizod, prostě epizoda epizod globální restrukturizace, globální zemětřesení. Ukrajina je tragická epizoda toho, protože nebylo toho moc řečeno o Ukrajině, diskuze, já to nemám, já to nechci dneska překládat. Prostě tenhle borec řekl, že nás zavřou do zoo, jestli to prohrajou. Konec příběhu. Stejně to nikdo neocení, to, že to tam přeložím celý, já jsem to ani neviděl, takže ani nevím, jestli to stojí za to. Ben Stiller jako Kratos z reklamy na God of War Ragnarok. Proč ne, herní zpráva už teď. Pohoda. Nemám to připravený. Prostě punk. Překlad vám určitě... Počkej, tam jsou český titulky, jakože český, jakože ne automaticky přeložený, ale vyložené český, jo? Let's go. You'd think it was stupid. No, I said I thought it was stupid. Okay, you know what? This is good, right here. I mean, the God of War dynamic plays out in every parent-child relationship. When that clicked for me, picked up my Leviathan axe, and felt truly close to my son for the first time. I'm 17. Exactly. Leviathan axe. Ronnie, what's going on, man? You're a little quiet today. Anything to add? No. No is good. No counts. You know, Quinn was where you're at about a month ago, and look at him now. Okay, last night, 2 a.m., I'm laying in bed. What am I thinking about? Kratos. Are you kidding? That's me, big time. That's common for me. We believe you. You're being too thirsty. No, I'm hydrated. Specifically, the time you tried to protect Atreus from Baldur. Thirsty znamená, že je nadrženej, ty vole. Si má rád Bena Stillera, no. Hovno, to je Vincent, tam jsou samý celebrity, no. Atreus got so angry, he shot Kratos through the chest with one of those, like that spiky thingy? It was an arrow. Arrow, right, spiky arrow thing. I mean, nobody can hurt you like your kids, right? LeBron? Guess so. What's going on beneath that headband? I'm not even wearing one. No, I know, you know, I mean, like if you were. When Bronny said he'd rather play against me than with me, shot in the heart. Really? I think we call that a breakthrough. Some shots you just can't block. I can see that now, Ben. Kratos. I cannot believe I missed practice for this. I want all the breakthrough. Ella, why don't you ever hurt my feelings? Oh, Dortomec si koupil mikinu, hezký, hezký. Pěkný, děkuju moc, Dortomete. Zbývá si 6 dní nového limitovaného merče. Tak zo asi není až tak špatná varianta, minimálně pro nějaké momentální mobiky. Jo, ti už tam jsou prakticky, že? Okay, you're old and you're bald. Just like Kratos. Now John, last week you said you were finally ready to wear your Kratos outfit to the farmer's market. How'd that go? Incredible. I had people pointing at me going, now that's a really great dad. That's not why they were pointing. You were wearing a buckskin loincloth. Ella, it's not buck, it's bear. And I get those points all the time. People pointing, oh my God, look at that great dad. So why aren't you wearing that stuff today? Well, unfortunately, my armor bears the scars of a recent battle. He spilled a bunch of salsa on it. Hmm, that can happen, especially with the leathers. On si ho polil salsou, ne že jí to polili, ježiši. Exactly, tattletale. Look, if it was easy... Zvědavče, ale to... To není zvědavče, to je snitch. Tattletale je snitch, že to na něj kecla. Já nevím, proč vám to ukazuju, ty vole.
Prostě se naučte anglicky, lol, prostě vám nemůžu vůbec nic ukázat. Já to asi koukneme asi potom, no. Tak. Jo, Simča. Tomuhle budete rozumět. Tomuhle rozumí každej. Dobrý den. Práskačí, jo, přesně tak. Kiso, děkuji ti za 11 měsíců, teď zpět. Simča. Neviděl jsem kontext, ale z toho, jak Simča mluví, tak je mi to úplně jasný. Simča to vzala velice špatně. To, že se zastřelil člověk před budovou vlády. Opět, myslím, že během covidu to udělal někdo taky, no. Simča, naše sluníčko, neskutečný. Jste teď spokojeni? Je to dobrý výsledek téhle práce naší vlády? Že tady zabijí lidi? Co vy na to? Vy pro ukrajinští maniaci? Jste šťastní? Jste šťastní, že nám vláda zabíjí důchodce? Je to i vaše vina. Vy maniaci žlutomodrý. Je to jenom, je to i vaše vina. Vládo, jsi vrah. Vraždíš lidi, vládo. Jsi vrah, máš krev na rukou. Rakušané. Doufám, že s tebou Putin za to, co jsi vyvěsil na ministerstvu, zatočí. Přeju ti to. Zhloubí své duše. To je lidi, výkon. Začněte tady přemýšlet nad důchodcama. Dejte hlavy dohromady. My musíme pomoct, protože vláda je vraždí. Zabili se kvůli vládě. To vy jste je dohnali. To vy doháníte lidi k šílenství a k sebevraždám. Bůh buď milostiv k tomuhle dědouškovi a doufám, že to je poslední takovej počin nešťastných a zoufalých důchodců. Tak co? Jste teď spokojení? Modrožlutí? Jste teď spokojení? Že díky téhle vládě, kterou vy podporujete, vyhasl další lidský život? Nebo to nám dáte za vinu? Co vy, maniaci? Vy, Evropský unie! A doufám, ještě jsem zapomněla, že pan Putin uvidí, jakou sochu jste mu upravili, jakou sochu jste měli na vaši míru milovné, lásky plné. Ta už tam byla, vole, po několikátý. To byla opravdu láska. Tak na takovou lásku se já můžu vysrat. Nugete, prosím, ty vole, 30 korunovej donate, prosím. Prosím. Tak na takovou lásku se já můžu vysrat. To je skvělý, ty vole. To chci. To je za pindu, to je jedna z těch přednějších dezinformátorských celebrit. Simona možná něco, no. Revi, děkuju. Možná dezinformace dohání lidi k činu. Jinak slovní spojení pan Putin je co? XD. Pan Putin jako pan prezident Putin, no. Děkuju za 14 měsíců ještě jednou. Její textu spíš by byla prdel. Ty vole, to nepředěláš. Z toho neuděláš umělej ten jazyk. To nejde. Jak to si o tom myslíte, že to je? Já si myslím, že jako spíš to, že ta vláda, já nevím, jak přesně se to snaží hodit na vládu, jestli jako vláda těma opatřeníma něco jako přesně dělá, že by Borec toho byl zoufalý, jestli jako by mohl, jako samozřejmě by mohli udělat lepší opatření, aby ta krize tolik nedopadala na tady tyhle ty lidi, jako asi jo. Ale myslím si, že tady tyhle lidi, kteří tu situaci zveličujou prostě a dělají kolem toho drama,
tak na ten psychický stav tady těchto důchodců, kteří to sledují, mají mnohem větší vliv, že jo. A jaké? No to já nevím jaké, já nejsem politik, no. Nemůžeš za to, že někdo dělá sebevraždu, to je stejně jako když dostaneš kopačky a když se zabijí, ta holka za to nemůže. True. Jako, hele, jako u těch kopaček to vždycky můžeš udělat nějak jako líp pro toho druhýho, no. Jako taky máš způsoby, ale nikdo neříká, že musíš to dělat, no. Čus, Voldy, už rok. A je to tu. Rok za nami, Herlové. Počkej, Voldy, ale to znamená... Počkej, to znamená, že mě sabuješ ještě... Ty jsi mě saboval ještě předtím, než jsem tě poznal vlastně v RPčku, jo? Ty vado, tak to jo, ty... Ještě řekni, že jsi to začal hrát kvůli mě. To asi ne, to bych... No jasný, ty vado, tak to je hustý. To mi ani nemluv, pár let zpátky našli mého spolužáka oběšený ve sklepě kvůli holce. Ježišmarja. Coronblind Pine, děkuji za 11 měsíců, děkuji. Lidi, prosím vás, jestli někdy kdokoliv z vás, ty vado, v 12 letech se rozešel, jste z toho smutnej a jste z toho v prdeli. Ty vole. Fakt nemá cenu se kvůli čemukoliv takovému zabíjet. Vy máte pocit, že lepšího člověka nenajdete, ale věřte mi, 100% najdete. Čím víc budete starší, čím víc budete poznávat život, tak zjistíte, co vlastně vůbec od toho života chcete a jaký partner je pro vás dokonalý. A každý vztah vám vlastně ukazuje, co od toho vztahu potřebujete a jaký partner se k vám hodí a vždycky se najde člověk, po kterým si budete myslet, že je pro vás dokonalý. Ono to není zas tak těžký. Není to zas tak těžký. Teda pokud nehrajete League of Legends a nesledujete tam ty postavičky, jak mají ty vole takovýhle hrudníky a takovýhle kozy, to potom jste v prdeli, to jste nedobrovolný celý bát level, protože budete mít po těch holkách fyzický... jak se tomu řekne? Prostě předpoklady, no. V roce 2020 spáchal sebevraždu 1224, ale jen tak jedna před úřadem vlády je důležité. Problém není tak ve vládě, ale v tom, že Češi nemají finanční gramotnost. Pokud se zabijem pro protest, tak je blbec, život má větší cenu. Tak na takovou lásku se já můžu vysrat. CC Pablo. Nuget je dneska akční. Děkuju moc, děkuju. A zrovna v den, kdy já přijdu pozdě, tak Nugget je akční, to mě mrzí strašně. Přesně, já nikdy nevíte, jak na to druhýho narazíte, mě známý dohodil holku, která se chtěla začlenit do otaku komunity, tak jsem ji tam vzal, našel si tam budoucího manžela, teď spolu mají dítě. No jasně, ty vado. Jako, hele, prostě, vemte to tak, že abyste se zamilovali do člověka, tak prostě stačí, aby se vám líbil fyzicky, jo. Aby se vám líbil, prostě aby vám připadal, že je hezkej, bo ani nemusí, aby to byl člověk, se kterým se vám hezky baví. Vemte si, kolik si uděláte za život kamarádů, o kterých si myslíte, že jsou skvělí, tyjo, jestli si vám dobře baví, jestli si vám dobře tráví čas. Teďka jenom stačí, aby ten kamarád měl pěkný cecky, pěkný vlasy, pěkný ksicht, který se vám líbí. A je to pro vás potenciální partner, do kterého se můžete zamilovat. Takže ta šance je tam fakt jako 0-0-0 do prdele. Nechte toho, jo? Já se svojí přítelkyní našel v Elder Scrolls Online. Ty vole, tak museli být ti lidi hodně tam nasraní, když jsem tam sebral jednu z 10 holek. To jsi šlaker docela, no. Jako, najít si holku v MMOčku, to je přímo legendary drop, tyjo. To je lepší, než mít nějaký server first. Všichni říkají, jak první pohled je blbost, a většinou to je first, to jde vidět, že já nevím, no. To je složitý téma celkově a řešit to, to je na dlouho, Chaos Mod na 23. Borde,
Jseš jedinej, kdo chce chaos mod, určitě. Všichni si chcou povídat. Připadá mi, že vláda dělá, co může. No, nevím, no, podle prvních statistik to vypadá, že docela zaspala. Jo, máme, nejvíc nám zdražila elektrika ze všech zemí EU. Protože vláda prostě nic nezastropovala, no. Teďka je otázka, jestli to je takhle úmyslně, nebo se na to vymrdali. Těžko říct. No, zase to zastropování cen vede k tomu, že ty energetické společnosti potom jsou na tom blbě, že jo. I když má to vláda, potom může doplácet ten rozdíl, no. Takže spíš jako zaspala. Já svojí přítelkyní, se kterou už jsem 7 let a mám dvě děti, našel Drakensangu online, fantazie mou hry Way to Go. Jako ne úplně, ale fajn. Jakoby ne úplně, jako dneska už to může být asi jinačí, to je pravda. Vy se máte, vy se vlastně máte, vy jste tak, máte takový štěstí, ty vole. Máte takovou kliku, že můžete ty holky dneska hledat na internetu do píči. Já jsem v dobách temna před 15 lety, ne před 15, před 20 lety tam seděl na tom internetu. Tak na takovou lásku se já můžu vysrat. Fekální láska taky láska hersex. OK. Já jsem si vyloženě pamatuju, jak jsem seděl v té třídě na základce, jo. Opět jsem zjistil, že nějaká borka ze třídy měla e-mail. Jo, prostě si založila e-mail, prostě měla internet, říkám, jo, ty pičo, ne. Normálně můžu poslat zprávu na internetu a provést ji tam, ty vole, a ani mě to nebude stát 5 korun jak SMSka. Novej vesmír. Pak jsem šel na to Vovko a tam ten borec. Nemůže tady aspoň někdo předstírat, že je holka? Tak jsem předstíral, že jsem holka, no. Tak, tady máme rozhovor s jedním z kandidátů na prezidenta. Ještě znám týpka, co našeho borku na Omegle, s touto hned ztroskotalo, dostala ho na jeden větší diskocer, kde náhodou potkal svoji nynější přítelkyni, jsou spolu asi 7 let, i to debilní Omegle spojilo. To je hezký. Prdele, tam nemám zvuk. Soběstačnosti, tak pak se musíme bavit o cenách. Protože to, ne, že, to, pokud to, se bavíme o soběstačnosti, tak se musíme bavit o tom, že si tak sami jsme schopni vyprodukovat. Ale se já můžu vysrat. To je skvělý. Děkuju za 30, děkuju. Ale to může znamenat, že ty potraviny budou dražší. Ne. No ano. To musí, ne. Až skončí tento pořad, tak já vám dám rychlé školení. A pak spolu pojedeme za skutečnýma odborníkama. Skuteční odborníci. Jo, skuteční odborníci. Zase vole nějací internetový. Bez jediného titulu. To známe. Mě všechny na základce nesnášeli zahled, asi I guess, takže ono ti to pak na průběh života docela hitne. Teď jedu solo grind na výšce a jsem jakž tak spokojený. Jo. Nízký sebevědomí je těžká věc se z toho dostat, no. A v tom je ten internet taky fajn, no, že můžeš se s někým seznámit, aniž by ten člověk zjistil, jak vypadáš. A nebylo to jenom vo vzhledu. Nebo to GTRPčko, to se mi vždycky líbí, že tam lidi prostě vedou různý vztahy, aniž by věděli, kdo ten člověk je jako v reálu. Já jsem poprvé byl na nové škole, na kterou jsem se snažil přestoupit už půl roku, pokud nepočítám prázdniny, jsem nadšený. Díky za info, plebe. Díky. Tak. Tohle je Březina, kandidát na prezidenta. To je ten komunistický skála, ne? Tomáš Březina založil a vede Český svaz betonářů. Že? Kde je podnikatel Tomáš Březina? Jo, to je ten, jak tam byl slyšet. Má názor, jak kdyby byl komunista, no. Bývají majitel firmy Best. To je ten,
To je ten, jak se koukal na to video, jak zapomněl, že to má puštěný ten mikrofon. Jo. To je sympaťák, ale tady tímhle názorem si mě teda moc nezískal, no. Rozhovor na tohle téma slyšel jsem jich mnoho a slyšel jsem je relativně nedávno. Pokud mluvíte o sobě, stačí. Jakoby ono to dává smysl, prostě, nebo těžko říct, kdybychom byli jako soběstační, ne, to je přece pičovina, jak by ceny mohly jít níž, když bychom toho tady vlastně měli míň. To je přece hovadina, ne? To je přece absolutní hovadina. Když by tady prostě byl třeba jenom jeden dovozce vepřových řízečků, tak ten jeden dovozce by si mohl určit prostě, jak to bude vypadat, kolik to bude stát, že jo? A nikdo by s tím nebyl nic udělat, protože byl jeden jediný dovozce a kdybyste chtěli vepřový řízečky, tak byste to mohli museli kupovat jen od něj. Ale když prostě máme globální trh a jsou tady produkty z ostatních jako zemí, tak ty země to třeba můžou prodávat levněji nebo kvalitněji a takhle to ty výrobce nutí vlastně tu cenu snižovat. No nemůže, o to je ani ty monopolní úřad. No ale to, co já vím, ale co ty uděláš, když prostě nikdo jiný to nedělá? Co s tím uděláš, jako? A ty monopolní úřad je tady od toho, aby prostě jeden podnik neskoupil kompletně konkurenci. Já jsem si právě teď ulomil Verzeig na ten PlayStation ovladač, já jsem pičus. Asi budu muset používat ten KitKatovej. Není soběstačností, snížíš nutnou poptávku, tím uvolníš závislost a externí dodavatel musí snížit cenu, aby mohl konkurovat tvým dodavatelům a uzmout si část zisku z trhu. No jasně, to jsem čekal, až někdo řekne něco složitějšího, no. Prostě zkrátka je to složitý. Není to tak jednoduchý, že by soběstačnost buď to snížila, nebo zvýšila cenu. Čau, rozdal si už hry z včerejších Marbles? Ne, nestihl. Dobrý den. Já jsem vypnul stream, šel jsem se... Ale přece. Gratsky bylou herdy. Hidary, děkuju moc za 103 měsíců. Hidary si pořád drží ten nejdelší sub na tomhle kanále. Ještě tam má tier 2. Seš frajer, Hidary, děkuju moc. Zrovna nedávno tady dával Jirka Král těch 102 měsíců. Very nice. Very nice, very nice. Ale oni nechtějí, aby si měl jednoho výrobce, ale aby si jako stát produkoval sám na sebe. No však to jako může. Mě spíš žere, že v Německu stojí potraviny méně než tady, přitom tady máme i horší kvalitu a 2,5x menší platy, ale potraviny tu stojí stejně jako v Rakousku a víc než v Německu. No, co pak Německo a Rakousko, ti jsou jinde. Tak. Další věcička. Ethereum přestalo využívat grafické karty. Teďka je tam nějaký proof of concept nebo co. Jestli to chápu dobře, takže vlastně ty... Nejsi se to pořád dá těžit, to Ethereum. Ale prakticky už to lidi mají akorát na harddisku. Takže grafické karty se teďka rozprodávají od těch těžařů a cena Ethera šla nahoru. Teďka nevím, jestli je to tím, že už se nedá vytvářet nový Ethereum tím těžením, nebo tím, že prostě už to nemá tak velkou uhlíkovou stopu. Ale tady ve Vietnamu prostě borec teďka musí prodat všechny ty grafické karty. Takhle na ulici to prodává, má toho celou hromadu. Kdyby tady těmhle to bylo nedostatkový zboží. A je to teda pěkný scam, protože je to úplně zežraný ta karta, že jo? Úplně vyhořela, ty vole, prostě to tam v tom dolu túroval jak otroka. Ale ještě jako oni než to vezmou na ten trh, tak aby to vypadalo hezky, pěkně, tak to takhle hromadně očišťujou.
zbostříká hadící. Proč tam má váhu, jak na tržnici, no. 1 kilogram RTXky. Haló? Co jsem udělal? Já to jen se utnul audio ke konci videa. Grafika stěžení bývá lepší než od hráče. A. To... Tomu bych věřil, ale podle mě záleží taky jako na čase. Ne, jak dlouho to člověk má. A jako dokázal určitě, samozřejmě. 100% když na té grafice pojedu 24 hodin, vole, Crysis 3, tak se to na ní projeví víc, než to bude 24 hodin těžit kryptoměny. Máme tu básníka, co to je? Tebe založenový básnický směr ortelismus. Dokud ortel bude znít, mé srdce bude silně být. Dokud ortel bude znít, mé srdce bude silně být. Dvě slabíky mimo. Dokud ortel bude znít, moje srdce bude být. Je to tak kurva těžký. Když si ortel pustím na hlas, okamžitě myslím na vlast. To je dobrý rým. Pozvedneme všichni číši, když migranti opouštějí naši říši. Tak to je... ještě ta vlaječka, jak se mu tam ani nevešla. Ach jo. Pozvedneme všichni číši na migranty. Když migranti opouštějí říši. Pozvedneme všichni číši, migranti opouštějí říši. To je na hovno, no. Nevím, jestli to je nějak salvagenutelný. Dokud ortel bude hrát, nebudu se u nás bát. Kdyby nebyl ortel, lehnul bych si pod zem. Vojtěch Rojný se cítí hrdost. Co na to řeknete, chvilkaři? Chvilkaři, co na to řeknete? Ty, oni zjistili tady z téhle demonstrace, že existujem. To je úplně hustý, jak teďka neřeší nic jinýho. To bylo, celou dobu to bylo vláda, ty vole, my jsme jednotní prostě. A pak najednou zjistili, že tam je prostě spoustu lidí, kteří s těma nesouhlasí, a teď ta zlost veškerá je mířená na tu druhou stranu populace. No to bych teda nebyl hrdej, Vojte. Já bych na to byl hrdej. Asi jako dvouletý kluk je hrdej na hovno, který udělal uprostřed obýváků. Ale byl bych na to hrdej, no. Tak, má pěkný knír. Dodržujeme Movember už teď. Smíglej, jak zapadá. Toto už jste viděli. Já z toho chcel XD. A? Jo, ježišmarja, to jsem zapomněl. Tohle je taky God of War reklama, akorát z Japonska. Minna, God of War, Ragnarok no uta, hajimaru yo! クレイトスには一人の子父は神様母は巨人親子二人で旅してる親でかい敵斧投げクレイトスには一人の子北欧の空海巡る旅いろんな神様勢ぞろいまあでかい世界斧投げ弓矢
クレイトスには一人の子、父の背中を見て学ぶ、力合わせて敵を狩ろう、おやでかい技、おの投げ、おの投げ、弓矢、弓矢、斬撃、斬撃。クレイトスには一人の子、世界の主演近くなり、息子の幸せ願ってる、おでかい愛、おの投げ、弓矢、斬撃、とどめ、とどめ、とどめ、とどめ、とどめ、とどめ、とどめ、おしまい。あ、でかっ。Japonci jsou tak kurva napřed, ty vole. Tak napřed. Tam prostě ví, že bizár se šíří nejlépe. Nejefektivnější reklama na God of War. V Americe tam mají toho Bena Stillera, mají tam basketbalový hvězdy, tyjo. A nebo je to tolikrát šířený jako tohleto. Vůbec. Nejméně výrc japonská věc, to je ono. Nejvíc sane japonská reklama. Tak. Tady někdo zjistil na Overwatch 2 Redditu, že Blizzard, i když ta hra je free to play, tak dávají absolutní hovno. Co se týče těch měn, je vidět, že Blizzard se něco naučil od Diablo Immortalu. Ale jako jde tam, jako jo, i v Immortalu jde svým způsobem hrát free to play a všechno, co tam je, tak získat tím, že farmíš strašně dlouho. Akorát lidi, co hrajou Overwatch, tak těm se to tolik nelíbí, protože aby si získal teďka jeden legendární skin v Overwatchi, tak to trvá několik měsíců. Několik měsíců. Dostáváš vyloženě 60 centů za týden v těch odměnách. Takže lidi zjistili, že místo toho, aby si grindil v Overwatchi na legendární skiny, taky se mnohem víc vyplatí grindit goldy ve WoWku a to pak proměňovat na prachy, na Blizzard kredity a za ty si potom kupovat ty mikrotransakce v Overwatchi, no. Ale tak asi proč by si zase farmil na skiny v Overwatchi, když ten Overwatch nechceš hrát, radši bys hrál WoWko, no. Na tu reklamu můžu říct jen toto. Protože válka je strašně frajerská, no. Já nevím, jestli bychom měli tolik jako oslavovat tady tyhle ty hodnoty, jako že jo, on je silnej, on umí se zbraní, ty vole, on umí střílet z děla. Že svět by byl mnohem lepší, kdyby tady tyhle ty hodnoty nemusely existovat a lidi je nemuseli využívat, kdyby prostě neexistovaly války. Myslel jsem si, že svět je už na to dostatečně vyzrálej, ale poslední dobou je vidět, že moc ne, no. Všude se to vyhrocuje. Jižní Korea se severní už pálí rakety na sebe navzájem. Přijde mi to nejvíc vyhrocený vlastně od té doby, co se rozdělili. Já jsem četl, že Saudská Arábie tvrdí, že na ní chce zaútočit Irán. Na tom Kosovu se to prej víc vyostřuje. To nemá obhájit válku. Tak jako přijde mi to takový, jako že jo, ty vole, oni tíhle borci válčili, kurva, oni lítali s letadlama banzai, ty pičo. Oni v těch letadlech lítali, jako že jsou víc cool. Susi hra bude další úterý, jo? Tak, tady máme kolony v Riu. Cože? Ne, to jsem
jsem si uložil, nakonec to byl smazaný ten příspěvek. Tohle to je stará informace, ale ČTčko na to udělal reportáž. Prej měl nějaký ukrajinský děti ve škole šikanovat, že jim pouštěli ruskou tu hymnu. Ruská hymna jako prostředek šikany školáků z Ukrajiny. Na takový případ upozornil starosta Tetína na Jičínsku Matěj Hlavatý, a to s odkazem na svědectví matky dětí. Ředitelka školy v Lázních Bělohradě, kde se šikana měla odehrávat, začala podezření okamžitě prověřovat. Co dementi ty děcka. Z mobilu jí měl škodolibě pouštět žák z Česka sestrám Ukrajinkám ze druhé a páté třídy. Zprávu zveřejnil starosta Tetína Matěj Hlavatý. Tady ta šikana se snažila nějakým způsobem Jako vůbec se tomu nedivím. Je hezký, že se to tady řeší takhle, že prostě se ten incident objevil někde a řeší se to, no. Ale vůbec se tomu nedivím, no, že prostě nějaký spíš se divím tomu, že to není častěji, ty vole, protože tohle je přesně to, co by dementní dítě udělalo, co se snaží být vtipný. Že ten stát, který je teď momentálně ve válečném konfliktu, to je přenesený hlavně od těch rodičů. To je problém, na kterým bychom neměli mlčet a měli bychom se mu věnovat hlavně z hlediska prevence. Hned po zveřejnění začali podezření na šikanu v Lázních Bělohradě vyšetřovat. K rozhovorům pozvali starostu, matku školaček i starší ze žákyň. Mám zápisek z rozhovoru s maminkou, kdy nám sdělila, že jeden chlapec dívce říkal, že Ukrajina je špatná, že prohraje a že ty vole jí měli pouštět ruskou hymnu. Podle ředitelky se ale nepotvrdilo, že by atak ruskou hymnou mířil cíleně na ukrajinské děti. Základní školu v Lázních Bělohradě navštěvuje 430 dětí, včetně 23 žáků. Ne. Ne, tady jsou desky se žaludem, že ne? Jakoby třeba se teď směješ fanouškovi, je to možný, no. Já se směju jenom tomu triku. Tvůj merček, kde? Já nemám merček. Já mám sešity, no. Já mám sešity, protože mi to nedocvaklo, když jsem je odsouhlasil. Já jsem je prej odsouhlasil, ty sešity. Něco mi to připomíná, ale... Myslíte, že to asi není ono, ne? Ale je to dost podobný, já jsem si z toho chtěl udělat srandu, že... že už mu chybí jenom žalud penál, ty vole. On tam actually něco takový má. Tady máš, když tak, ten článek ohledně té Saudské Arábie. Irán na nás každým dnem zaútočí, hlásí Saudská Arábie Američanům. What the fuck? A proč by to dělali? Jim Rusáci řekli, jestli máte vnitřní nepokoje, ty vole, tak si dejte válku, prostě si rozjete propagandu, že za všechno můžou vaši sousedi a bude to v čilu. To je úplně nejlepší prostě nástroj diktatury. Na vnitřní nespokojenost vždycky pomůže válka. Všichni začnou řešit válku a nepřátelé tohleto, nepřátelé tamhleto. Však jste to viděli, ty vole, jak za komoušů se jela prostě propaganda, že máme na piču úrodu, protože mandelinku bramborovou tady vysázeli Američani a hrdině proti tomu bojujem. No doufám, že to není pravda, no. Doufám, že to není pravda. Irán, ty vole, to je to poslední, co potřebuje válku. Když si začnou válku proti Saudům, tak Irán prohraje. No jasně, ty vole, to je jasný. Nebo takhle, jako mají Saudé atomové zbraně z Ukrajiny. Tahle ta obvinění
jsou téměř absurdní, trochu nadsazená. Trochu se bojím, aby to ještě neuškodilo těm vztahům. Chtěla bych věřit tomu, že došlo k nedorozumění. Určitě budeme pracovat ve třídách na upevnění vztahu. Na pondělí zve ředitelka rodiče všech 23 ukrajinských školáků. Vyzve je, aby ji okamžitě informovali. Asi mají nějaký Lidl atomovky. No. Tak to bude asi ono, no. Irán dost pravděpodobně atomovky má. Že dlouhodobě se tady jako dlouhodobě se dušovali, že obohacují urán a pak myslím prohlásili, že jsou schopní vyrobit jadernou zbraň. Tak dost pravděpodobně už je udělali. Nechápu, proč útočí na Saudskou Arábii, hlavně když nemají společnou pozemní hranici. Já taky nevím, ty vole, nějaký šítá sunité bullshit. Pokud by si děti doma na cokoliv stěžovali, vlastně Mlvajnar, Česká televize, Lázně, Bělohrad. Když USA pošle atomovky Saudům, jo, to rozhodně chceš, no. Jak kdyby poslali Ukrajincům atomovky, to... No tady máte, ty vole, go off! Zaházejte si to tam navzájem, ať je pokoj. My tu nukleární zimu nějak přežijem. Tak, tohle poslal Richman. Nevím, jestli to je zase, vole, nevím, jestli si přečetl titulek a pak to tam poslal, basically se jedná o nějaký systém, který testuje hladší přistávání. To je nějaký nafukovací talíř, který usnadní průnik atmosférou. USA jim zničili turbíny na obohacování uranu. Nebyli to náhodou Židi? Nebyl to Izrael? No a to je basically všechno, no. Chci nafukovací tali, když se otevře a díky tomu to vlastně pronikne atmosférou. To je 2 hodiny padat. OK. Tak. Babiš si udělal trailer na nový obytňák. Kampaň už je ready. O... Za Babiše bylo líp, sorry, jako. Smily všechny ty vajíčka. Nebude přečíst, ne? Tak to je. Ha. Jo, takhle. OK. Jdeme zaměstnat se a řekl, že mám vyrobit tuhle tapetu, tak si minimálně příplatek za to utrpení. Jo, no, je těžký nebýt politický a pracovat pro politika. Tak, čete, mám tady pro vás super chuťovku podle... Shakira a 31 z dalších sexy...
Doupě, doupě. Dobrý, nemají tam žádný kozy vytáhlý. Máte tady skvělou akci. Od 3. listopadu, od 6. začíná akce, kde když giftnete 2 suby, nebo u 2 kanálů si dáte poprvý novej odběr, nebo si koupíte na 3 nebo 6 000 suba dopředu, tak dostanete Game Pass na PC na 3 měsíce zadarmo. A pokud jste to nikdy neudělali, no, pokud teď dostanete, mohou použít je nový uživatelé. To znamená, že pokud už Game Pass máte, nebo jste ho v minulosti zkoušeli, tak si ho skrz tuto akci nemůžete znovu aktivovat. Ale rozhodně pro ty, co to ještě neskusili, tak nádherná akce. Game Pass je, ty vole, asi největší kauf, co v dnešní době pro hráče je. Třeba Plague Tale Requiem a spoustu nových her přímo při launchi je na Game Pass. I na Game Passu si stáhnete a jedete, jo. Takže je to snad ten nejlepší klíč zdarma, který můžete dostat, jestli to nikdy neskusili, tak dobrá akcička. Já to zítra ještě připomenu, až to začne. Už si počul o tom, respektive už si to tu rozobral. Zatmění měsíce. Wow. OK, to se nerozebral. Nevím, jak to rozebrat. Tohle je spíš pro pana naprosto retardovaného. On se takhle nejmenuje, on se jmenuje jinak. On se jmenuje Martin naprosto retardovaný. Ne, já... Alzheimer. Jdeme vedro. Rota, jo! Ježiš. Jo. Já mám něco s pamětí. Ale co z paměti, ale to je tím, že tam mám moc věcí, určitě. Tak, ukázali trailer na nový Avatara. Bacha spoilery, samozřejmě. Wow. Počkej, to měli předtím takovýhle prostě dokonalý lidský chrup. Okay. Burka je těhotná. Dad, I know you think I'm crazy. That's why I'm those big rocks. But I feel her. Ježíš, tady to vypadá hrozně, to CGI mi přijde. Nevím. Takže borec má avatara a Borka je s ním těhotná teďka, jo. To je zajímavý. To je hodně zajímavý. Představte si, že byste se zamilovali do nějakého tejpka a pak byste zjistili, že to vlastně není tejpek, ale je to kůň, který je někde zavřený a ovládá toho tejpka jako robota. No proč ne, I guess. She's so close. Tak na takovou lásku se já můžu vysrat. Jajo je fakt zelaska obca s prochazy analem, ale kas dopadne k veci úzek si viděl ta nova videa od Kovyho C. Marleyho. Ne. MC Kozehýr, dnes jsem tady poradne za tento týden poprvé, tak nevím, Sanč. Vlastně jo, na to Kovyho video o tom tepláreň jsem viděl, no, ale Marleyho ne, Marleyho musím dohnat. No nic, lidi, když jste chtěli vidět celý trailer, tak tady to máte, já mě to tolik netankuje, abych to viděl celý. Tak. Na Slovensku byly komunální volby. A byly spojený kraje a i... Co bylo ještě tam? Co tam ještě bylo? Kraje, krajský zastupitelstva a ještě něco. Bylo těch volebních lístků strašně moc, no, a tady v této obci... To bylo strašně těsně, takže to lidi absolutně rozlobilo, rozlobřilo. Tak
Kratos Ostra si včera večer v Žehre vyměňali dvě rodiny názory na výsledky volieb. Slova chvíli... Jsou dvě rodiny, jo? Aha. Krajské a obecné. Co je obecné? Palice, vidly, sekery, kamene. No a toto sú už zábery z miestneho cintorína, kde to malo všetko začať. Podľa nového starostu tu rodina protikandidáta vraj prisahala na hrobe svojich predkov, že ho zabije. Pripíjali so svojimi zosnulami a im sľubovali, že ja nebudem sedieť na stoličke. What the fuck, ty vole? To je na Slovensku, mne to připadá, jak je to v Mexiku. Ale že zomrem v tom čase, tým zložím sľub. Na videu ale tieto slová nezazneli, no zlosť rástla a rozvášnený dav sa mal neskôr pohnúť k bytu nového starostu. Ten musel ujsť. Ja som učeknul z druhej strany, cez les. Napätie sa stupňovalo, miestni začali rozbíjať autá, okná, dvere, až kým nezasiahli desiatky policajtov vrátane kukláčov. Policajti pohotovosti vrátane kukláčov z zákona o policajnom zbore vystrelili varovné výstrely do vzduchu. Je až neuveriteľné, že pri takejto bitke sa nikto nezranil. Záchranári pomáhali ľuďom, ktorí ale mali iné problémy a s bitkou nemali nič spoločné. No policajti do rána museli dohliadať na poriadok. Už chápeš, proč lidi dělají prdel ze Slováků, ale tak tohle nemá nic jako společného se Slovákama, to je prostě... to je prostě segregace akorát jedno celé město. Dobre. No a miestnym ani úradujúcemu starostovi do reči nebolo, nič nevideli a ani nepočuli. Bohužiaľ, netlačte na mne, bohužiaľ. Máme tu celý sídliskokamerový systém a uvidíme, že ako policia toto budú vyšetriť. Len 33 hlasov rozhodlo o víťazovi volieb, 7 členov volebnej komisie odmietlo podpísať zápisnicu. To je menšinová komunita, jo, no mne je to príde ako romská obec kompletne. Chcú sa obrátiť na najvyšší správny súd. Stretli sme sa s jedným z nich. O bitke hovoriť nechcel a pred kameru sa nepostavil. Chcel ostať v anonymite. Sme zistili skutočnosti, že naozaj tie voľby sú manipulované. Ty vole, tak to už je fakt extrém. Víťaz volieb sa bojí o seba i svoju rodinu a odmieta obvinenia skupovania hlasov. Polícia už začala v prípade bitky 3 trestné stíhania, no a nový starosta podal trestné oznámenie. Východní Slovensko, jedno 100%, no. Nikomu som nič nedal, ja som iba rozprával. Tam je to džungle. Jakože divoký to je. Tak, to ukazovat nebudu. To je ta godová reklama. Tohle je záběry z GTAčka. Brně bylo GTAčko, se nějaký borec ujížděl, bez zvuku. Honili nějakýho toho sfetovaného řidiče a on během jízdy vyskočil z auta. Blbec. Co to je? Co to bylo? Co se stalo? On prostě z toho vyběhl a to auto to tam dičnulo vyloženě. Tady to je z bezpečnostní kamery pěkně. Si vylezl z auta a to auto sjelo z kopce a... A přežil. No přežil, no. Tyhle docela je nabejtil, ale oni si toho nevšimli. A stejně opak chytli, no, nepomohlo mu to. Zákaz řízení do 2027. Lidská spodina otazník. To někdo dal na Discord, nevím, co to je. Ano, ano. Ano, ano. Ano, ano, co? Dobrý, já můžu vás poprosit. Dobrý. Stala se tady divná situace. Auto proti nabouralo a je to hrozně špatný. Odkud voláte? Odkud volám, z Plzeňská, Plzeň město, Plzeňská 113. Prosím vám, můžu se vás zeptat, jestli tady se stala blbá situace, tam burlo auto, já jsem mu vytáhl z auta, byl zdavný, byl prostě z toho, jak se říká,
rozdílný situaci, vůbec mi neodpovídal nic. Byl krásný stekla, prostě bylo to špatný hrozně. Můžu vás ptát, si přijedete hned. Odkud voláte, z jakého města? Plzeň. Jaká ulice v Plzni, kam je sanitka? Plzeňská 113. Ve městě Plzeň, ulice Plzeňská, asi ne? Ano, ano. To je tak, přesně tak. Tady mi říkali, že to je Plzeňská 113. V Křimicích, ano? Ano, ano. Zase vůbec by nebyl a nelhavý bán. Takže to je nějaký prank rádoby. To je pičus. Nelhal by vám. V této chvíli na místo dispečer vyslal dva sanitní vozy se záchranáři. Tam se srazily dvě osobní auta? Ano, ano. A hrozně to je důležité, abyste přijeli. Kolik je tam zraněných? Tři. Jsou při vědomí? To zní nějakého puberťáka, ty vole. Ano, ano. Nejsou zaklíněný v těch vozech? Prostě jsem neviděl, byli v krvi, byli bez vědomí, prostě bylo to špatný. Jsou při vědomí nebo jsou v bezvědomí? Bezvědomí. Tři lidé jsou v bezvědomí? Ano, ano. Dejte mě někoho jiného, kdo tam je k telefonu. V tom okamžiku operátor raději vyslal i další vůz s lékařem. Operátor během hovoru na místo zároveň vyslal i hasiče, který přece jenom do nutné vyproštění. Ty vole! Musel ptát, je to bezvědomí, prostě je to špatný. Jak se jmenuje? Já, můj bože. Ten je mega vožral, nejen děcka se vožral, řekli si, že to bude prdel tam zavolat, asi sázka, nevím, prostě strašný. Ale... Si se na to koukáme blbě a já si uvědomuji, jak je to o tolik horší v Americe, kde vyloženě tě někdo sere, tak na něj pošleš zásahovku. Protože tam je to úplně, vole, normálka. Tam prostě tě někdo sere, tak zavoláš na policajty, řekneš na téhle adrese, slyším tam řev, ty vole, někdo tam někoho mlátí, asi borec, vole, má zbraň, přijeďte a oni tam pošlou zásahovku prostě. Pak ti policajti ještě třeba tam netrefí, nebo borec prostě nezareaguje tak, jak oni chcou, zastřelej ho, to je to úplně šílený ještě. Pěte. Jak se jmenuji, Franta Cifra. Vy jste u té nehody teď? Ano, ano. Je tam někdo jiný, koho byste mě dal k telefonu? To je jako... Dobře. Dejte mě někoho jiného k telefonu. To už přidal. Záchranná služba Plzeň, dobrý den, vy jste u nějaké dopravní nehody? Ano. Je to v Křimicích? Přesně tak, tady se srazily dva auta, Octavka a Super B. A jsou tam tři osoby v bezvědomí? Ano. Vy jste teď u té nehody? Prosím? Vy jste teď u té nehody? Ano. Teď jsme zajeli i policie sami jde. Ty osoby jsou zaklíněné v těch... Operační střediska záchranné služby policie a hasiči jsou propojena, takže na uvedené místo před chvilkou vyjeli několik hlídek policie. Ty pičo. Pozech? Ne, my jsme, já a kamarád jsme vytáhli. A dýchají ti lidé? Ano, dýchají. Když je oslovíte, nereagují nijak? Ne. Vy jste venku na ulici, skutečně, ano, teď? Ano. Let, tak. Prosím? 29 jo, jsou venku, šer. Jaké 29 let, co to je, o čem to mluvíte? Že tím osobám let, kolik jim je, 29, je nás takových 36, 37. Jsou v bezvědomí tři osoby? Ano. Dýchají nebo nedýchají? Ano, dýchají. Každá z těch osob dýchá, pravidelně se jim zvedá hrudník. Ano. Ty osoby jsou zaklíněné v těch vozech nebo jsou venku? Venku. A vy jste je viděli? To zní jako jistý občan z té menšiny. Fausdere, nevím podle čeho to usuzuješ, ale věřím, že podle hlasu to fakt poznat nejde. Jo. Já jsem se už takhle několikrát nechal nachytat, já jsem si myslel, že Fergie je černoška. A nebyla, já jsem si myslel, že nějaký. O spousta zpěvácích jsem si myslel, že jsou černí a pak myslím, že jsou bílí. Vytáhli? Ano, já. Jde, no to teda jde, no. No tak jako, podle toho, jak umí česky, ale když umí dokonale česky, tak to nepoznáš. Kamarád. Teď jste u nich, teď jste na ulici u těch osob. Ano. Tři osoby jsou v bezvědomí a všechny dýchají, ano? Ano. Krvácejí od někud? Poraněnou hlavu, ruku trochu roztrhlou a ten druhý nohu.
A když je oslovíte, nereaguje nikdo z nich? Ne. Vidíte, že ty osoby pravidelně dýchají, ano? Ano. To krvácení něčím stavíte? Ano, já jsem měl v tom vzadu v autě tričko, tak jsem ho rozstřelil, dal jsem jim to na ruku a na nohu a tam jsem... Hod byl bohužel podlo, tak již víte, k žádné nehodě nedošlo a volající si vše vymyslel. To tam nemuseli psát ani, no. Jde tohle tak na 99%, no jako... Uvidíme. Nebo asi to tam nejde poznat, co? To držím na hlavě. Takže krvácení jste stavěli. Ale jako je to trošku slyšet ten přízvuk, no. Ty a ty osoby dýchají pravidelně. Ano. Dobře, takže mávejte na sanitky, až je uvidíte. Ano, dobře. Naschledanou. Naschle. Jsme vyjížděli opět k vymyšlenému zásahu, kdy se mělo jednat o dopravní nehodu dvou automobilů. My jsme prohledávali místo, kde byla ta dopravní nehoda nahlášena a zjistilo se, že se jednalo opět o zlomyslné volání. Záchranáři na místo události uhlašované dopravní nehody vyslali celkem 4 prostředky, 2 lékaře, 2 RZP posádky a inspektora provozu. Strašně pěkný jako záběry, ale už druhý video dneska, kde prostě to slyším jenom z jednoho sluchátka, já nechápu, jak to já nechápu, co ti lidi dělají, ty vole. Děkuji za 3 měsíce. Bluh, blahahaha. Místo události hledali několik desítek minut. Kolik prostředků vlastně se dohodlo to? Dobrý link, si kolik za 3 měsíců, vítej zpět. Pátrání po neexistující nehodě účastnilo. Pátrání po neexistující dopravní nehodě se účastnili 2 výjezdová vozidla hasičského záchranného sboru. Po dobu hledání tohoto místa události lékaři mohli chybět na daleko závažnějších událostech, které zaplatili. Ty piče. Já doufám, že tomu borcovi neplatí za tenhle materiál, ty vole. Že to je extrém, ty jo. Pán Bůh se v tu dobu, inkriminovanou dobu, v Plzeňském městě nestal. Celým projevím tam couvá kamion. Dobrý den. Dobrý den. Halo, halo. Povídejte, co pak potřebujete? Přišla, chtěla bych pomoct. A s čím potřebujete pomoct? Chtěla bych pomoct, tady hoří. Kde hoří? Chtěla bych pomoct, tady hoří. Ty vole. Ach jo. Ještě, že už budky neexistují, ty vole veřejný budky, to už nikde může udělat jen tak, takhle to je možný dohledat, odkud to někdo volal, no. Hoří ve zbuchu 314, aha. A vy to vidíte od jo, do toho zbuchu, dohlídnete. Vidím vedle toho, přesně tak, jsem soused a je to velmi špatný. Zbůh 314, jo? Když byste nám pomohli. Uh-huh. Akorát, že jeden já vám vidím, ne? Že vy voláte od já jsem Zbůh 314, jo? Tak mi řekněte, jak se jmenuje ta ulice na tom popisným. Jak se jmenuje Čičínská. Prosím? Čičínská. Vy se děláte srandu z tísňový linky? Já okamžitě teda to předávám policii, přijedou rovnou k vám domů. Já už tady mluvíte vůbec, prosím vás, abyste chtěl pomoct a vy mi takhle vyhrožujete, jako proč? Vy potřebujete pomoc a hoří sousedovi? Ano, tady hoří a vy nám vůbec nepomáháte, Já se vás ptám, když říkáte, ano. Že zbůh 314, abyste mi řekl jméno té ulice, tak byste měl vědět, když jste soused, jak se ta ulice jmenuje. Čičínská, jestli vám to řekl? Ne, tak se ta ulice nemenuje. Tak vy, jak vy můžete vidět, že se tak jmenuje? Já vidím, odkud voláte. Vidím, z jakého telefonního čísla voláte. Okamžitě to předávám policii, já vám pomůžu. Já vám pomůžu. Jo, do kriminálu. My jsme zaznamenali zlomyslné volání, kdy jeden občan nahlašoval požár v obci Zbůh. A díky tomu, že náš systém umožňuje lokaci daného volajícího, jsme zjistili, že on se vůbec ve zbuchu nenachází, přestože to událost nahlašuje, takže je sousedem hořícího domu.
Díky práci naší operátorky tak nedošlo ke zbytečnému výjezdu jednotky. Celou situaci jsme předali policii České republiky a budeme ji také nahlašovat na Český telekomunikační úřad jako zneužití tísňové linky. 10. září v nočních hodinách jsme přijali několik oznámení, kde dosud neznámý pachatel nahlašoval smyšlené případy na linku tísňového volání. Kámo, to, ten člověk, co dělá ty videa pro... Mě to strašně připomíná Weasel normálně. Nebo ne Weasel, Daily Globe. Já vím, že Domson tady v chatu. Stají tyhle vyjádření těch oficiálů na kameru. Policie provedla šetření ke dvěma dopravním nehodám a jednomu požáru, kdy bylo zjištěno, že se skutky nestaly. Part... Ježíši Kriste, a dost. To byl extrém, no. Tak, Daily NPC, ještě někdo poslal, to bylo hodně zajímavý. 8 minut běhlo jak voda, lidi jsou čuráci a je dobře, že Borec dostal, co si zasloužil. Já to RPčko hrát nebudu. Ahoj, koupil jsem si ten Asus Zephyrus Duo 16 jako nový z Alzy. Dnes přišel a v něm cizí přání k narozeninám a cizí účtenka Sad Day. What the fuck? What the fuck? To někdo poslal zpátky, někdo to reklamoval a poslali to tobě. Asi. A nebo někdo spletl balík v Alze. To je dobrý, no. Tak užívej. Je to dobrý notebook. A jestli zjistíš, jak udělat to, aby si mohl klepat na ten touchpad, aniž by ti to minimalizovaly hry, co máš na hlavním monitoru, tak se ozvej. To bych rád věděl, jak se dělá. Že by bylo mnohem užitečnější. Kdy má video nové na téma Žijeme v remixu. Jo, tamto! Jo, to jsem ještě neviděl, no. Co je tohleto? Jo, Péča přišel na recepci České televize oznámit, že je přijdou 17.11. s Vrábelem obsadit. Tak, dobrý den. Můžu vám tady nechat nový letáček, že se vlastně tady bude konat demonstrace? Jestli můžu poprosit. 17. listopadu tady bude před Českou televizi, protože Česká televize nám lže, nedává objektivní informace. Tak jestli tady můžu nechat letáček, nechával jsem tady jeden starší, teď je tady novej. Ježíš Kriste. Jo, takže budete mi tady návštěvu 17. listopadu, jo? Zase se tu nějací blbečkové milionkáři smějí. Já tady mám jenom poznámky, co vám říkat. Jo, takže... Tady. Vidět jste mohla. Tak tady je, jo. Já jsem jenom předal informace. Nebuďte tak trošku nezdvořila. Jo. Tady jsem nechal letáček. Já odcházím. Já chci, abyste točili objektivně. Tak jo, mějte se krásně. Na skle 17. listopadu. Jo, aby to neskončila kapitol. Policie by to neměla podcenit. Tak, otočím to. Tak jste to roztrhal, mě to nevadí. Pán mi zahlásil, roztrhal jsem to. No jo, tak to roztrhal, stejně 17. listopadu tady budem. Od Marley máme video o inflaci. Jo, jak se s tím vypořádat, no. Tak! Co nás čeká tenhle ten měsíc? Indian má nový videjko, kalendář hráče na listopad. Už teď víme, že 9.11., to znamená příští středa, bude novej God of War. Na ten God of War bych mohl udělat další 12-hodinovku, no. Ragnarok. Ragnarý. A listopad se tradičně... Ježíš, Goat Simulator. Já ani nevím, jestli budu chtít hrát Goat Simulator 3. ...více nabité velkými premiérami. Ani letos tomu není jinak. Vyberete si Gato... Jo, ty vole... Hej, to bude docela drsnej měsíc, čověče.
On vlastně vychází Dark Tide. Ani letos tomu není jinak. Vyberete si God of War, Gold Simulator, Pokémony, Simulator, Policisty. Na ten se těším víc jak na God of War. Tenhle měsíc se rozhodně nudit nebudete. Jak vám právě dokážeme v přehledu nejzajímavějších her. Dobře, dobře, Lonesome Village se rozhodně neřadí mezi nejzajímavější hry měsíce, to přiznáváme. Zaujalo nás teda. Ale z jiného důvodu. Jen se sami podívejte, nepřipomíná vám to něco? Ano, autoři se vůbec nesnaží odlišit a nestyratě vykrádají Stardew Valley. Rozdíl je snad jenom v tom, že tady hrajeme za Coyota v dobrodružství, ve kterém se nebojuje. Zrcadlo je otočené. Čemu to děkuji za 14 měsíců, teď zpět. A je čas zvážit adventura z pohledu třetí osoby, ve které pokud chcete přežít, tak musíte vyrobit nástroje, bojovat a uniknout psychedelickým hrůzám na odlehlém ostrově. Tyhle hrůzy z jiné dimenze se přeživují na negativní energii a vy musíte pracovat se skupinou postav, rozplést složitou historii ostrova a poznat strašlivá tajemství tohoto světa. To zní zajímavě. A ve stejný den můžete vybrat logickou hru The Envoy Center, která se inspirovala u portálu od Valve. Tady budete řešit důmyslné, složité a vzdáleně nemožné překážky a hlavolami přetáčením objektů v čase. Takhle můžete opravit Zdravím fanoušky portálu. Kájinko, děkuji za 16 tisíc, vítej zpět, děkuju. Spadlé schodiště, případně zabránit tomu, aby na vás něco těžkého spadlo. Vývojáři vzkazují, že máte přemýšlet obráceně, abyste překonali nemožné. Navíc se na vás bude vaše zbraň usmívat, což je prostě skvělý. Co by to bylo za listopad bez fotbalového manažera? Ten letošní rozvíjí mechanismy z předchozího dílu a mimo jiné vám umožní vztah s agenty hráčů a lepší přehled o perspektivách každého fotbalových her. Své manažerské schopnosti můžete otestovat proti nejrealističtějším trenérům. Takhle udělat nějaký realistický simulátor e-sport hráče. Držení míče je defenzíva a protiútočný fotbal života schopnější. Zažijte Sonika jako nikdy předtím. To je oficiální poselství Segy při lákání na Sonic Frontiers. Výrazně jiné, výrazně odlišné a výrazně divné. Vědět, že tady den mám prostě na to si všechno uspořádat. Přes kolébku dávné civilizace, Starfallské ostrovy s impozantními starobylými stavbami, aby zastavila další zlotřilý plán doktora Eggmana. Přitom se musí postavit času a zachránit své přátelé. Já ty ve volném čase taky hraju FIFU třeba. Dousne. Se vracíme za Kratem. Jseš na ty simulátory, co? Atrej, ne, neumírej, Atrej. Ne, to je jiná pohádka. V jejich světě uplynulo pár let a velká bitva mezi severskými bohy a obry, která má vést ke konci světa, se kvapem blíží. Fimbulská zima je v plném proudu. Kratos a Atreus se musí vydat do každého z 9 světů a hledat odpovědi, zatímco se asgardské síly připravují na předpovězenou bitvu, která ukončí svět. Během cesty budete prozkoumovat mýtické krajiny a čelit strašlivým nepřátelům v podobě severských bohů a monster. God of War Ragnarok uzavře severskou ságu spartanského válečníka. Dle slov tvůrců půjde o hodně brutální dobrodružství, v němž Krat naplno využije své obávané zbraně. Takže tak jenom dvojdílná série, jo? To, projděte si tady tím rámem a co za pitlíček vám to kouká z konečníku? Už přes rok baví simulátor policisty hráče na počítačích, kde je dostupný v předběžném přístupu. Výváři za tu dobu udělali kus práce, která vyvrcholí vydáním plné verze. Ta ve stejný den zavítá také na konzole. Ve hře se vžijete do role jedné z 8 hratelných postav a nastoupíte na svou první směru jako policejní nováček ve fiktivním městě na východním pobřeží USA. Nejprve budete řešit dodržování pravidel silničního provozu, drobné nehody, potyčky na ulici. Ježíš, to by bylo tak skvělé, kdyby se to propojilo s Twitchem, kámo. To by bylo tak parádní. By to šlo propojit s Twitchem a ty lidi by tam měli jména lidí z Twitche. A později to bude pátrání po hledaných osobách nebo zatýkání zlodějů, násilníků či policista. Jo, tak nějak, no. Od Obsidianu po survivalu Grounded přichází další netradiční hra. Menší tým v rámci velkého studia vytvořil historickou mysteriózní hru, inspirovanou iluminovanými rukopisy a tištěnými dřevořezy. V krocích mistrovského umělce se vydáte do Bavorských Alp v 16. století, kde dotyčný hledá to sám sebe adventura. Vraž, skandálů a intrik. Vyberete si původ, ovlivníte měnící se svět a budete pozorovat následky svých rozhodnutí. Ne, tohle není chyba. Šílený simulátor kozy přeskakuje dvojku a koza Pilgor se vrací rovnou v trojce. Ta láká na zcela nový sandboxový farmářský zážitek, v němž můžete pozvat až 3 kamarády do lokální či online kooperace, působit chaosy jako tým nebo soutěžit v minihrách. Já to RPčko hrám. Simple rule DJ, děkuju. Když hraješ a máš to v okně, tak to prý nepadá. Aha.
No to dává smysl, no. A pak už nebýt kamarádi. To dává smysl. Nebo to dělá ovce? No, a jsem celá uchylný na to bordele z okna. Ničit všechno, vybuchovat a však to znáte. Kdo se bojí, nesmí do lesa. Známé rčení v tomhle případě zmíníme tak, kdo se 18. bojí, nesmí do Murder Castle. Do této novodobé repliky domů já sériového vraha mám rád. Henryho Howarda Holmesa je pozvaná skupina dokumentaristů, která v něm musí bojovat o život. A je pouze na vás, jak tenhle hororový příběh z antologie The Dark Pictures dopadne. Příběh teenagera Milese Moralese, z kterého se stal nový pavoučí muž, přichází už máme na dohraný. Počítače, takže konečně oficiálně vychází. Miles se snaží zvyknout na nový domov a zároveň jít ve stopách svého mentora Petera Parkera. A myslím, že to bylo celkem krátký. Když se boj o moc, který hrozí zničení na jeho dobrého domova, nový hrdina zjišťuje, že s velkou mocí přichází rovněž veliká zodpovědnost. Aby Miles dokázal zachránit celý marvelovský New York, bude se muset vžít do Spider-Manovy kůže a osvojit si ji. Já bych chtěl být ten nejlepší. Co děláš, prdel, ne? Čeká na všechny dobrodruhy ve dvojcích nových pokémoních. Děláš, prdel, ty to je chvilka, co byl Arceus, nebylo. Které jsou určené pro všechny. Různá města volně splývají s okolní Ježiš přírodou bez Maria. Zjevných hranic otevřeného světa. Ve zdejších mořích, lesích i v oblacích budete hledat pokémony, bojovat proti divokým pokémonům a následně je chytat. Všechny chytit máš, Third person akce Evil West se dá popsat jako a i tahle se mi taky líbila celkem, ale pomocí různých zbraní, včetně brkovnic a plamenometů se stanete lovcem se trošku, a že to zachráníte lidstvo před hluboko zakořeněnou hrůzou, která skončí se jako každá takováhle hra. A navíc nemusíte hrát sami, bojovat můžete s kamarádem v kooperaci a jenom takový dodatek za mě na Gamescom. Tohle byla úplně nejlepší hra, co jsem měl možnosti zahrát. Fakt jo. Odvahu budete potřebovat. Ale to řekl člověk, který dal Biomutantovi 9 z 10, takže takže nevím, Evil West 22. teda, okej. Okay. ...bovat také v temném a nebezpečném úlovém městě Tertium. Tak tohle až 30. kurva a zlovesné nové síly dříve, než město podlehne chaosu. Vytvoříte si vlastní, jedinečnou postavu a pustíte se do brutálních bitev, kde musíte zvažovat rovnováhu mezi bojem na dálku a na blízko. Stejně jako u Vermintide, tak i tady autoři sázejí své karty na kooperaci, abyste spolupracovali s přáteli a užili si tuhle akci. Tak a tohle bylo 14 zajímavých her, které vyjdou. A to se těším mega, já taky. Napište do komentářů, na jaké se nejvíce těšíte a také proč. A já ani nevím, jestli je to tak dobrá hra, nebo prostě to bylo tak dobrý s váma. A když jsem si dal pár her předtím, než jsem to zkusil s váma, tak jsem si říkal, ty vole, zas tak hustý to není. A pak si to zahrál s váma, úplně mě to vtáhlo a to jsme nevyhráli ani jednu prostě. Jak si než to páčko God of War 2018, když Ragnarok za týden bude venku. Jo, příteli, to já vůbec nevím, hele. To já vůbec nevím. Já se kouknu.